Já to nechápu, jak se to mohlo stát. Když jsem neudělala jenom jednu zkoušku, ještě z předmětu, který byl volitelný. Teď nesplňuju podmínky pro postup do dalšího semestru. A to v tom studijním řádu nebylo, ne? Nebo bylo? Slečínko, jediný, co já vím o řádu, je tohle. Neplivat na zem, cigára se kouří venku. A jestli máš občanku, tak ti to pivo klidně nalij. Plavete v pravidlech? Jděte tam, kde vás opravdu vyslechnou. Poradíme vám líp.